Po milování jsme dlouze mluvili o tygrech. Přišla s tím Pauline. Ležela mi vlahá po boku a chtěla mluvit o tygrech. Bylo jí právě 6, když zabili posledního. Pauline se mě vyptávala, jak je možné, že mluvili naší řečí. Řekl jsem jí, že jsem slyšel, že před dávnými časy jsme my všichni byli tygři. A potom jsme se proměnili, jen oni ne. Vím, že Pauline je nikdy neslyšela a jsem si jist, že je to tak lepší. Těsně předtím, než usnula, jí z úst vypadlo slovo, tak slabě jako stín. Tygři. Hned poté usnula. Náhle se mě zmocnil nepokoj. Vstal jsem a vydal se na jednu ze svých dlouhých nočních procházek. Noc byla chladná a hvězdy červené. Kráčel jsem podél melounových podniků. Tam vyrábíme melounový cukr. Vymačkáme z melounů všechnu šťávu a vaříme ji tak dlouho, až zbude jenom cukr. Tomu pak dáváme tvar této věci, kterou máme, našich životů. Usedl jsem na pohovku na břehu řeky. Pauline mi znovu připomněla tygry. Seděl jsem a přemýšlel o nich, jak zabili a snědli mé rodiče. Žili jsme pohromadě ve srubu u řeky. Otec pěstoval melouny a matka pekla chleba. Já chodil do školy. Bylo mi 9 a měl jsem potíže s násobilkou. Jednou z rána, právě jsme snídali, vešli do srubu tygři. Mí rodiče nestačili ani promluvit a byli mrtví. Já jsem jen držel u úst lžíci, kterou jsem jedl kaši. Jeden z tygrů mě začal chlácholit, že dětem prý neubližují a že když budu pěkně sedět, poví mi pohádku. Jenomže já žádnou pohádku nechtěl. Druhý tygr řekl, že je to v pořádku a zavdal si kus z otce. Dlouho jsem tam seděl se lžící v ruce, až jsem ji položil, protože v tu chvíli se první tygr začal omlouvat, že je mu to všechno líto. A druhý tygr se mi snažil vysvětlit, proč to udělali. Řekl, že by se nic nestalo, kdyby k tomu nebyli nuceni. Že prostě jinak ani žít neumí. Potom jsem je požádal, zda by mi nepomohli s násobilkou. Tygry to zřejmě zaskočilo, ale i přesto mi pomohli. Položil jsem jim řadu otázek. Kolik je 7x4, 8x8, 6x6 a tak dále. Tygři mi nejprve ochotně odpovídali. Nakonec si ale mé otázky omrzeli. Prohlásili, abych se ztratil a oba zase začali jíst mé rodiče. Šel jsem ven a posadil se u řeky. Uvědomil jsem si, že jsem sirotek. Asi po hodině vyšli tygři ze srubu a usedli se mnou na břehu. Znovu se začali omlouvat za zabití mých rodičů. Tvrdili, že nejsou zlí, ale že to, co se stalo, se prostě udát muselo. A prosili mě, abych je pochopil. Odvětil jsem, že jim rozumím a také jsem poděkoval za pomoc s násobilkou. Ještě než tygři zmizeli, řekli, že jsou rádi, že mi mohli pomoci. Toho večera jsem se vrátil ke srubu, všechno jsem tam nechal a celý ho zapálil.
Stalo se to před 20 lety. Třeba, že se zdá, jako by to bylo teprve včera. Kolik je 8 x 8?